Poďme, poďme. Šikovný si, akurát dýchej. A jeď si svoje tempo, furt. Šikovný, bacha, nezakopni. Bacha, bacha, bacha. Šikovný. Poď, Rudina. Teda, Edo. Jasne. Táhni. Hop. Ďalej. Teďka nevím, jestli to je Eda nebo Ruda. Jo, to je Ruda, dobré. Ďalej, Dané. A hop. Jeďte ve stejném tempu. První už čeká nahoře, šikovný. Podíváme se na další dolů. Pojďte, to je fyzička, to potřebuješ na box. Jedem, jedem, hop. A s výdechem vyskoč. To je ono. Mišák, pojď. Hop, to je ono. Jedem, jedem. Hop.